Dámy a pánové, já vás zdravím, mé jméno je Kalmandor a vítám vás u dalšího dílu z Let's Play ze hry Kerbal Space Program. Dneska, jak se můžete podívat, se nacházíme na Měsíci, kde momentálně jsem přistál konečně s mašinou, kterou jsme vlastně končili předchozí sérii. Byla tam v jedné té poslední ukázce. No a dneska v tomhletom díle nás čeká dostavba orbitální stanice a získání nějaký té vědy, rozšíření Kerbal Space Centra a pak nějaký ještě dodatečný mise. Tak jo, užijte si video a já se zase za chvíli ozvu. We'll be right back.
Ignition.
Tak jo, dámy a pánové, já si myslím, že to video už bude dostatečně dlouhý, takže já už to tady ukončím. Mám toho teda ještě strašnou obrovskou spoustu, co bych chtěl ještě dělat a ukázat, ale to už se prostě do tohohle toho videa nenašlape. Dostavili jsme orbitální stanici, vydělali jsme hromadu peněz, získali obrovskou hromadu vědy, poslali jsme ještě těžební loď na měsíc a v příštím díle se podíváme na to, jak si postavíme těžební stanici okolo měsíce Minmusu. Pošleme ještě další těžební loď na Minmus. No a já vám děkuju za shlídnutí, mějte se krásně. Pokud se vám video líbilo, prosím zanechte like nebo nějaký koment, budu za to strašně moc rád a těším se na vás u příštího videa. Čau!